I dnes pro vás máme profilový rozhovor s jedním z uchazečů o prezidentský úřad, Karlem Schwarzenbergem, kterého do boje vyslala TOP 09. Dobrý večer. Dobrý večer, pane ministře. Dobrý večer, přeji. Vy jste se nemusel stresovat přepočítáváním hlasů, respektive počtu podpisů na petičních arších jako jiní kandidáti. Tři z nich zaregistrováni ale nebyli. Nebylo to chybou prováděcího zákona, kterou jste jako vláda schválili? Já mám o tom zákonu jisté pochyby, ale není to, abych vyvrátil předsudky, chyba ministerstva vnitra, který původní zákon napsal, nejbrž to poslal do sněmovny a tam zapůsobila lidová tvořivost a poslanci ten zákon spotvořili tak, že opravdu má tyto výsledky. Ale i TOP 09 má v poslanecké sněmovně svoje zásluhy. Ale samozřejmě, my jsme tomu protestovali, ale byli jsme přehlasovali. Bude podle vás se konat přímá volba prezidenta v řádném termínu? Jsem si již, podívejte se, to je teď u soudu a u soudu nikdy nevíte, jak dopadnete. A jste na tuto variantu připraven případně, že by se nestihla? No musím se na to před, byl by to nepříjemný, až volební boj, protože kdyby se stáhl do nekonečna, tak ztrácí šťávu, začíná lidi nudit, kandidáti budou unavenější a bude to strašný. Ale může být, co ale já vím. Může být Česká republika bez prezidenta několik měsíců? Byla by nějaký čas bez prezidenta, ano. Nebyla by to pro Českou republiku mezinárodní ostuda, protože senátorka Eliška Wagnerová například prohlásila, že je to ostuda, že si tady neumíme napsat ani zákon. My jsme jediný textilní průmysl, který v Čechách funguje, je šití kabátů z ostudy. My jsme, jak jsme přerušili předsednictví, svrhli vládu, tak jsme se pokryli ostudu různými korupčními skandály, které pronikly ven, různými výroky našich politiků. Tedy to ostudu máme postaráno, tak jedna víc už by nám tolik neškodila. Lidi už jsou na to zvyklí, že to máme. Pojďme si vás představit. Tady je krátká vizitka Karla Schwarzenberga. V pondělí mu bude 75 let. Je ministrem zahraničních věcí, předsedou TOP 09. Vystudoval gymnázium ve Vídni. V 70. a 80. letech podporoval československý disent a exil. A na konci 80. let byl předsedou Mezinárodního helsinského výboru pro lidská práva. V letech 1990 až 92 vedl prezidentskou kancelář Václava Havla. V letech 2004 až 2010 byl senátorem. Za Zelené byl ministrem zahraničních věcí v letech 2007 až 2009. Od roku 2010 je ve stejné funkci, jen za jinou stranu, TOP 09, a je taky vicepremiérem. TOP 09 předsedá od roku 2009. Proč vlastně kandidujete na post prezidenta této republiky? To je několik důvodů. Zaprvé mě tím vlastní strana překvapila, když jsem přijel na ten sjezd Hradce Královem, a já jsem měl někde jiné práce, tak jsem přijel trošku opožděně a oni mi sdělili, že se na tom usnesli, což bylo bezvadné překvapení. A pak jsem se na tom zamyslel a řekl si, a když člověk se v té české politice pohybuje nějaký čas, tak má už tušení, kdo bude kandidát těch ostatních stran, že vlastně mezi všemi mám nejlepší přípravu do popravu na to. Neboť jsem byl dlouhá leta činný v politice u nás i v zahraničí. Pracoval jsem 2 roky jako šéf kanceláře prezidenta Václava Havla na Hradě, takže Hrad a co s tím souvisí, docela dobře znám. Prostě jsem měl možnost se naučit to řemeslo. Právě proto, že jste ale stranickým kandidátem, jak docílíte toho, abyste byl nestranickým kandidátem, když teď jste předsedou vládní strany? Já jsem, je sice pravdu, že jsem si stranu založil a do té doby vedl. Nicméně já jsem nikdy nebyl příliš stranický člověk. Kdybych byl zvolený, tak samozřejmě složím funkci ve straně, složím taky členství. Pak by člověk měl být opravdu úplně nezávislý. Ale názor zřejmě nezměníte. No, názor nikdy jsem nezměnil celý svůj život, ač jsem byl v různých spolcích v mém životě. Takže nebudete nadržovat třeba TOP 09 nebo současné vládě?
Ne, nadržovat nebudu. Doufám, prezident, který bude dobře spolupracovat s vládou, jakákoliv bude, ať je to tato obměněná nebo nějaká příští. Myslím, že prezident se má snažit vytvořit co nejlepší vztah s vládou. Jiřímu Dienstbierovi, kandidátovi sociální demokracie, je často předhazováno, že je na tento post příliš mladý, ale vaše jméno se zmiňuje v souvislosti s úplným opakem. Každý má své výhody a nevýhody. Já mám asi mnohem víc zkušeností, snad v některých věcích vědomostí, než má Jirka Dienstbier. On má výhodu mládí, to je naprosto pravda. Já jsem byl stejný ročník s jeho otcem, takže mladýho Dienstbiera znám ještě z doby, kdy sotva dospíval. Tak to chodí. Ale anč to jsem celkem zdravý a cítím se velice dobře a silně, tak mi to nevadí. Jestli to jiným lidem bude vadit, to je jiná otázka. Máte švýcarské občanství a včera na vašem místě Přemysl Sobotka podtrhnul, že by měl na Hradě sedět český prezident, což by mohlo být vedeno jako výtka vůči vám i vůči Jiřímu Dienstbierovi, který má americké občanství. Neberete to tak? To je takový malý podrázek, jak je u nás obvyklý. Já jsem, mám od narození tato občanství, od narození jsem byl československý občan, vždycky zůstal. Jsem v životě žádný občanství nepřijal, ani jsem nějakého se vzdal. A máme takový staré rodinné právo švýcarského občanství. Původně to bylo vlastně občanství města Curychu, se potom měnilo švýcarský. A přiznávám, že za totality jsem toto občanství a hlavně švýcarský pas velice využíval a za to jsem taky Švýcarsku velice vděčný. Byl jste nejprve členem ODA, za USDU jste kandidoval do Senátu, pak jste do Senátu kandidoval i za Zelené. Za Zelené jste byl ministrem zahraničních věcí, nakonec jste zakotvil v TOP 09. Jak tomu máme rozumět? Hledal jste se takto dlouho? Ne. Jsem byl vždycky stejný a jeden čas jsem viděl, že to, co si můžu, co jsem si představoval, můžu uskutečnit v rámci ODA. Pak právě jako senátor jsem byl vděčný za podporu tehda Unie svobody a taktéž za podporu Zelených, s tím letširé ideály samozřejmě sdílím. Ale přiznávám, že mě zařadit podle těch českých škatulek, pravicový, levicový a tak dále, nelze. Vy jste zde zmínil sám korupční skandály. Konec konců ani TOP 09 se nevyhnuli některé ze skandálů. Ať už máme jmenovat odstoupení ministra práce a sociálních věcí Jaromíra Drábka, který odnesl vše, tedy alespoň takto je to interpretováno, za náměstka Šišku. Vlasta Parkanová, bývalá ministrině obrany, členka TOP 09, je teď vyšetřována kvůli nákupům letounu Kasa. Poškozuje to TOP 09 a potažmo s tím i vás samotného? Já v obou případech jsem o nevině dotyčných přesvědčen. Kdo Vlastu Parkanovou zná, kdo se poptá v jejím sousedství, tak ví, že má vynikající pověst, že ona opravdu se neobohatila ani za 100 korun. Jaromír Drábek, je pravda, bohužel příliš důvěřoval svému náměstku. O něm jsem nikdy nebyl úplně přesvědčen, protože právě například on doma neměl tak bezvadnou pověst, jako má Vlastička Parkanová. A když jste o něm nebyl tak dokonale přesvědčen, proč jste třeba neapeloval na Jaromíra Drábka, aby si něco udělal? Když my jsme velice pomlouvační národ. O každém člověku v české politice jsem slyšel pomluvy. Je to zodpovědnost ministra, koho si vybere za spolupracovníka. A Jaromír Drábek velice čestně vyvedl důsledky jeho osudného omylu, že on ho vybral a odstoupil. Ačkoliv s tím neměl nejmenší co dělat. A to musíte někdy právě politice zaplatit tu cenu. O detailech kampaně i o tom, jakým prezidentem by byl Karel Schwarzenberg, už za malou chvíli v interview ČT24 Volbě prezidenta. Pane ministře, věříte si, že vaším dalším působištěm bude Pražský hrad? Doufám.
Já jsem byl vychován v přísné věrouce a s ním rozdíl mezi cnostmi víry, naději a lásky. To jsou tři odlišné cnosti. Nicméně TOP 09 uspěla sice ve volbách do poslanecké sněmovny v roce 2010, od té doby ale už nezaznamenala žádný výrazný úspěch, spíše přízeň voličů ztrácí. Nebojíte se, že se to též odrazí, protože jste stranickým kandidátem u prezidentské volby? Je to možné. My jsme samozřejmě doplatili na to, že jsme byli součástí reformní vlády, která musela podniknout velmi nepříjemné kroky. Když musíte šetřit, tak samozřejmě každý se bouří, a šetřit by měl soused a ne on sám. A stojíte si za vším, co? Na to jsme velice na ty zákony doplatili. A nutné reformy jsme prováděli. I na to jsme doplatili. Je ale otázkou, zda si stojíte za obsahem těchto reform. Doteďka tvrdíte, že jsou správné, že to byl krok správným směrem. Za obsahem ano, že mohly být ve formě někdy šikovnější, to je pravda, že jsme mizerně prodávali jako celou práci vlády, veřejnosti, je taky pravda, ale že nutná byla reforma důchodu, že nutná byla zdravotnická reforma, pač to prostě ten systém se nemohl už ufinancovat, to je pravda. Aktuální věc, o které jste dnes ráno jednali, jmenoval byste Karolínu Pík ministryní obrany, pokud byste byl prezidentem? Je to milá kolegyně, o které bych se nerad vyjadřoval zde. Můžu tomu rozumět tak, že sdílíte výtky prezidenta Václava Klause, který řekl, že Karolína Pík přes noc se odbornicí na armádu nestane? No, řekl, že to útlá dívka. Dívenka dokonce řekl. Dívenka. No, já jsem studoval dějiny a zjistil jsem, že spousta vynikajících velitelů armád, maršáků, hrdinů poslouchali útlé dívky, kterým ve skutečnosti velili. O to nejde. Mně spíše vadí, že klíčové ministerstvo, které je pro stát veledůležitý, dostane strana, která je nejslabší. Přičemž, když musíme bránit v budoucnosti rozpočet armády a tak dále, by měl být na ministerstvu někdo, kdo má sílu, peníze a prostředky pro rozpočtu pro armádu dosáhnout. Takže byste byl spíše proto, aby si tento váhu. Rezort nechala ODS? Byl bych velice proto, ano. Pojďme k detailům vaší kampaně. Jak zní vůbec vaše motto a čím oslovujete voliče? Já se pokouším je potom přesvědčit, že prezident by měl být konečně člověk, který chce normální Českou republiku, abychom žili a působili tak, jako ostatní státy v západní Evropě. Abychom nebyli zlobivý dítě, abychom rozpoznali, že jsme součástí Evropy, že nemůžeme už mluvit my a Evropská unie, my jsme součástí Evropské unie, abychom zaujali konečně místo, které nám tam sluší. Totiž čelné místo, jak ve spolupráci, tak v působnosti. To znamená, chápu vás správně, že se spíše budete zaměřovat na zahraniční politiku, nebo budete řešit tam, i nějaké problémy v Česku? Jak známo, tam je jediné místo, kde dle ústavy má taky prezident jisté pravomoce. Na rozpočet, na jiné věci nemá. Ale můžete rozmlouvat s ostatními členy vlády, můžete se dostavovat do poslanecké sněmovny, do senátu. Je to je klíčová část mé vize mého prezidentství, pokud k tomu dojde. Myslím, že hlava státu měla vést intenzivní dialog, jak s vládou, tak se všemi demokratickými stranami. Jejich představitelé si pravidelně zatáhat a hlavně na tom pracovat, aby řekněme, co se v poslední době děje, aby to politické protivenství u nás se nezměnilo v otevřené nepřátelství. Prezident má stmelit společnost, ne ji rozdělovat. A tudíž já bych všechny pozval, ať se u mě setká, a dělal bych to dosti pravidelně. Nakolik vyjde vůbec vaše kampaň a z jakých zdrojů čerpáte? Kolik přispěje TOP 09, kolik si třeba přispějete vy sám a odmítáte sponzorské dary od firem? Já neodmítám sponzorské dary, dokud vím, kdo to je. Já
odmítám naprosto neznámé dárce. No nevím, kdo to je. Pak se s tím rozloučím. A ve spojení s určitou firmou nemáte problém, že byste jí třeba musel být do budoucna povinován a že by za to od vás chtěla nějakou protislužbu? Podívejte se, i každý soukromý sponzor by mohl vyžadovat. Dosavať jsou ty částky i ty největší nikdy takové, že by to ovlivnilo rozpočet celé kampaně. To nemůžu říci, ale zajisté to by mě neovlivnilo v nejmenší. Bohu díky, já nevím, peníze mě nikdy tolik nezajímaly. Snad kvůli tomu, že jsem měl poměrně dost celý život. A ještě, abychom se vrátili k té původní otázce, kolik přispěje na kampaň TOP 09 a kolik si třeba přispějete vy sám? Sám na ty čísla si nepamatuju, asi se musím podívat, nějaký tady seznam těch peněz budu mít, tak podívejte se. 5 milionů korun dala strana TOP 09, jo? Pak byli někteří soukromníci, jeden dal stejnou částku, pak už další byla 2,5. A vy sám jste si přispěl? Já jsem dal 1 milion a 1 milion dal můj syn. Vy jste říkal, že byste chtěl být prezidentem sjednotitelem, že byste nechtěl v žádném případě republiku rozdělovat. A já jsem si ještě ve vašem programu dočetla, že se pokusíte o změnu politického stylu. Vysvětlujete to, všechny nepravosti nazvu pravým jménem a podpořím příchod nových, morálně silných lidí do politiky. Jací lidé jsou v politice dnes? Nejsou tam morálně silní? No, pořádně mám dojem, že by mohla být opravdu lepší u nás morálka v politice. A hlavně, že bychom měli, řekněme, ve výběru osobností, koho návrhem jako poslance do parlamentu, do sněmovny, či jako senátor, více dbát o pověst dotyčných lidí. A proč tedy jste o tento stejný bod neusiloval doteď? Vy jste ve vysoké funkci, vy jste předsedou TOP 09, ano. Vy jste vicepremiérem. Proč jste se také nesnažil o to podporovat morálně silné politiky? Nebo jste to dělal a nedařilo se to? Ale teď jste popsal situaci tak, že jste říkal, že vám morálně silní lidé chybí. No, v celkem procentu v české politice ano. Já můžu leda ovlivnit, a to doteďka to bylo jednou, výběr kandidátů při posledních volbách. Předtím jsem ní žádnou možnost neměl. Myslíte si, že napřímo volený prezident má daleko silnější mandát, než jak tomu bylo doposud? Má silnější, ale ne daleko silnější. Jak naložíte s Hradem? Může se z něho stát mocenské centrum? Opravdové mocenské centrum ne. Může mít velký vliv. Česká ústava neumožňuje, aby prezident přímo vykonával moc. Podívejte se na prezidentské pravomoci. Ale může tradičně, a to taky je, že může mít velký vliv. Ten bych ovšem rád využil. K čemu? Ale je rozdíl mezi mocí a vlivem. Jak byste využil tento svůj vliv? Jak jsem vám už předtím říkal, podle toho, v té politiky, nejvíc právě, čím se to obávám, to rozdělení společnosti u nás, pak bych rád pozvedl trošku zájem o vědu a výzkum u nás. Já bych se pravidelně setkal s vědci, čili akademie, univerzit, profesory a tak dále. Taky řekněme, pozvudě zájemu umění, setkat se lidmi kultury. Já bych vůbec rád udělal z Hradu něco, kde se lidi setkávají. A kdybych já se z toho poučil, protože já jsem vždycky přišel na to, když jsem pozval různé inteligentní lidi, co se mi v životě často dařilo, jsem z toho dost naučil. Vy jako předseda vládní strany máte dostatek zkušeností s vládními vety, ale spíše z té druhé strany, než co byste měli jako prezident. Jak byste nakládal s tímto instrumentem? Vetoval byste často zákony? Myslím, že ten instrument je není příliš účelný. Hlavně v zemi, kde ústava káže, že vlastně může být velice lehce přehlasován. Podle v jiných zemích ten rozdíl
je mnohem větší, je ta kvalifikovaná větší, je mnohem větší než normální větší. Tudíž já bych spíše se pokoušel domluvit s dotyčnými politickými kluby či stranami za částními diskusy, jestli tento zákon v této formě s těmito ustanovení je opravdu účelné, jestli bychom se neměli zamyslet a tam něco pozměnit. Post festum, to veto málo kdy má smysl. Vy mluvíte o konsenzu. Proč jste se o konsenzu se nesnažili třeba s opozičními stranami, abyste nemuseli přehlasovávat i senátorská veta? Zde jsme najednou u té záležitosti, o které jsem se zmínil, že mám dojem, že právě se ty politické tábory u nás dosti rozkřížily, že ta domluva je mnohem těžší než dřív, za jedno. Za druhé, co se týká mého oboru, zahraniční politiky, jsem vždycky se snažil udržovat živý styk, diskusy s opozicí, s těmi hlavními mluvčími po sociální demokracii, jak panem Zaorálkem, Hamáčkem, jsem se vždycky bavil. Tam, kde se mě to týkalo, se mi to podařilo. A všem nezodpovídám na jiné obory. Prezident Václav Klaus dnes prohlásil, že je téměř nesmysl, že je prezidentské veto přehlasováno 101 hlasem. O tom jste teď konec konců před malou chvílí mluvil. Souhlasil byste s tím, aby byl počet navýšen? Měla by se hranice zvýšit, aby tedy prezidentské veto k něčemu bylo? Já mám ten názor, že po 20 letech a zkušenosti stávající ústavou, bychom měli ji vůbec poněkud reformovat. Volební systém, právě to příliš lehké přehlasování prezidentského veta, což pochází právě z počátku tu ústavu, za to byl z velké míry zodpovědný tehdejší ministerský předseda Václav Klaus, který chtěl eventuální veto Václava Havla lehce přehlasovat. Tudíž došlo k těmto poměrům. Ne, je několik věcí, kde bychom tu ústavu měli reformovat podle zkušeností. O tom by ale byla další to, k tomu by musela opravdu přijít, aby opozice vládní strany našly společný jazyk a řeč. Ano, pojďme dál. Předpokládáte po vašem případném zvolení nějakou formu amnestie? Spíše ano. Ano. Jak velkou? Ne převelikou, ale přece jenom, která by se dotýkala spíš ne těžkých zločinů, a která by taky řekněme snížila příliš velký počet vězňů v českých věznicích. Takže máme spíše věznice lehčí, přeplněné. Ale to přeci nemůže být instrument, prosím, jakým způsobem vyprázdnit věznice. To amnestie přeci nemůže být instrument, ne, jakým vyprázdnit ten správný věznice. Ale u nás se zavírá do vězení za věci, kde v jiných zemích dostanete pokutu. A tyto věci bych opravdu zase. A jenom stručně, abyste řekli, jak byste přistupoval k milostem? Velice opatrně a považuji za nutné. Když jsem byl šéfem kanceláře Václava Havla, tak každý akt těch milostí se musel podepsat než všech prezidentovi. Každý akt jsem teda šanoncem pečlivě četl. A z těch osudů vím, jsou někdy otřesné osudy, že tento prostředek, který je vlastně potřebujeme jisté humanitní postoje, že paragrafy nikdy nemůžou postihnout celou tragedii člověka. Je to nutný, ale velice opatrný a každý případ opravdu prozkoumat. Vy už jste prohlásil v některých rozhovorech, že vládu, která by byla zastoupena i KSČM, byste jmenoval. Můžete říct proč? A zda by vám to poněž jako může nastat situace, kde jiná vláda nebude možná. Vy jste ale podporoval dizent, to by vám nevadilo. Já nejsem proto, aby byli součástí vlády. Ale když volební výsledek je takový, že jiná vláda není možná,
a nenahrála... Tak musím přijmout návrh potom jmenovaného premiéra, že bude mít v koalici komunisty. A nenahrála náhodou současnému stavu i politika vládní TOP 09 ODS lidem? Předtím Věci veřejné? Je, to je těžko říci. Já nevím, kdyby nahrála opozici, tak bych to úplně rozuměl. Nesmíte zapomenout, že teď při těch krajských volbách ztrácela i sociální demokracie. Tedy... Vypadá to, jako kdyby všechny strany se nezavděčily voličům. Přesně toto. A zvítězí taková nostalgická totalitní strana, která působí jako neopotřebovaná. Koho byste jmenoval za soudce Ústavního soudu? To vám teď ještě neřeknu. Měl bych o tom důkladnou diskusi, abych opravdu a čelní právníky naše, asi bych oproti dnešnímu systému vzal více lidí z akademické oblasti, z univerzity, akademie věd a tak dále, ne pouze z advokacie. Vy jste teď momentálně ministrem zahraničních věcí. Pokud byste se stal prezidentem, kdo by byl nositelem zahraniční politiky? Stále byste trval na tom, že se tvoří v Černínském paláci? Samozřejmě. Podívejte se, má se tvořit v Černínském paláci, musí získat souhlas vlády, aby vláda je koncem konců odpovědná a měla by se hledat právě souznění s prezidentem. A pokud byste třeba měl nějaký jiný názor na zahraniční politiku, jak byste to řešil jako prezident? Asi bych zahájil diskuse předtím s ministrem zahraničí a jsou dvě možnosti. Buď je to věc, kterou sice nesouhlasím, ale považuji za přijatelnou, to bude 90% všech věcí, nebo je to záležitost, kdybych viděl přímé ohrožení České republiky v tom kroku, pak bych se velice hlasitě ozval. Ale jenom kvůli odlišnému názoru, ne, já bych se pokoušel předtím s ministrem a s vládou najít souznění. Já vám, pane ministře, děkuju za rozhovor. Naschledanou. Bylo mi radostí. Děkuju.